Sledujeme Hanuan Cup 19, další zápas Lukáš Rus, 21 vítězství, 9 porážek, proti němu Imre Čonka 10-4. Rus za Slovensko, Čonka za Maďarsko. Ruse můžete sledovat v těch bílých rukavicích. Proti němu Imre Čonka. O 10 cm menší, nicméně Čonka těžší než Lukáš Rus. Rus znovu odchovanec bratislavského Hanuman Gymu. Víceméně většina turnajů, nebo téměř každý turnaj Hanuman Cup je především porovnání síly odchovanců Hanumanu s ostatními Gymy, ať už na Slovensku nebo Maďarsku. Po případě samozřejmě jezdí také borci z Čech. Tak, že to koleno už nebylo v momentě, kdy měl Čonka minimálně 3 body na podlaze, což samozřejmě v tieboxu už nelze dále útočit, pak když jsou 3 body na podlaze, tak je bodec chráněn tak jako v tuhle chvíli a Rus si nedal pozor ani na podruhé. Podívejte se, Čonka už má obě ruce dokonce na zemi, obě nohy a Rus si tam ještě hodně spravedlivou a dobře kopnutou penaltou napálil a tak prohrává na diskvalifikaci. Velká škoda pro Lukáše Ruse. Diskvalifikován a vítězí Imre Čonka. Pravou zábavu thajských králů vám přináší Thailand Exclusive Travel, váš průvodce na cestě Thajskem.